Valašska vás zdravím z Půlčínských skal. Už nás málem odradilo počasí, ale nakonec jsme dorazili až sem. Znáte nějakého člověka, kterého nic neodradí? Který vše překoná a jde jen dopředu? Proč se necháme odradit? Je proto několik důvodů. Jeden z nejčastějších důvodů je únava a vyčerpání. Naše tělo, mysl a emoce mají jen určitou kapacitu. A když to přeháníme a chodíme za hranice našich sil, tak se vyčerpáme. Někdy si myslíme, měl bych se víc snažit, musím být duchovnější, potřebuju víc disciplíny. Ale skutečným problémem někdy může být vyčerpání, únava a někdy vyhoření. Nepotřebuješ víc zabrat. Potřebuješ víc odpočinku, uvolnění a občerstvení. Představte si, že jdete na výpravu do hor a odhadujete, že za 2 hoďky budete v cíli. Ale po 3 hodinách zjistíte, že jste jen v půli cesty k cíli. Tak si pomyslíte, mám jít dál? Šel jsem tak daleko a ještě budu muset jít cestu zpátky. Můžete začít pochybovat. Možná je to boží vůle, abych se vrátil. Únava a vyčerpání jsou důvodem číslo 1, proč se necháme odradit. A nejčastěji přichází v polovině cesty. Jsou důvodem, proč tolik lidí opustí svou cestu a své cíle nedokončí. Jestli chcete znát další důvody frustrace a jak se v nich neutopit, podívejte se ve středu v 18 hodin na náš YouTube kanál AC Valašsko. Tak zatím.